Zdraví vás Petra Babča Štěpánková s posledním vstupem k tématu výroby ovocných placek. Jak vidíte, máme dosušeno, to vypadá ta moje sušička ještě jednou. Tady máme regulátor 3 stupně sušení teploty a tady je doba, kdy sušíme, takže můžeme nastavit až 12 hodin. Takže máme dosušeno. Tak to potom vypadají hotové placky. No a pokud je to dobře usušeno po těch 5 hodinách, tak by se měly dát celé strhnout, sloupnout velmi snadno. Pokud ještě jsou tam nějaká vlhká místa, vidíte to očima, že jsou tmavší, nedosušená, tak je dobré ještě aspoň na půl hodiny tam tu placku dát. Případně pokud to jde sloupnout a ještě přesto je tam to místečko, můžete placku otočit a ještě lehoučce dosušit. Takže vyzkoušíme, jak nám půjde placka. Odloupnu, takže je to docela dobře. No, takže takhle potom vypadá ta sušená placka. Zkouším ještě jednu. No, takže máme tady sušené placky. Já si teď nastavím foťák, abyste viděli, co dělám dál s nima. Tak. Takže já potom si vezmu ty placky. No a protože je uschovávám do takovéhle 4-litrové sklenice zavíratelné, aby se mi do toho nedostaly moly, protože už jsem se od loňska poučila, nechala jsem to 14 dní v obyváku a byly tam ty kůrky, takže tak to smotám. Můžete už takhle použít tu placku přímo, že ji převážete nějakým líkem, ozdobíte a můžete věnovat, darovat. Na uskladnění, pokud máte dlouhé sklenice, můžete taky dát celé, já to půlím, protože se mi do té 4 litrovky celé nevejdou. Takže takhle i ty šnečky můžete použít. Potom, když třeba to někam vozím, tak nakrájím na tenká kolečka, na tenké proužky, dám do pytlíku a může si každý odebrat. No a teď to uskladním tady v této sklenici. Takhle, pokud se vám nevejde ruka, tak to tam prostě nasunete. Já tady mám ještě další. Nechám tam potom trošičku místa, aby ty placky mohly dýchat, aby nebyly úplně nacpané na sebe. Tak, takhle to nacpu. Uzavřu plastovým víčkem, protože ty plastový víčka zaklapnou a mol tam nevleze. A mám hotovo. Takže takto potom vypadají placky ve sklenici, no a už čekají jenom na to, až je někomu daruju. Tak, to by bylo ode mě pro tuto chvíli všechno. Doufám, že se vám moje první videa líbila a že jste se něco nového dozvěděli. Snad se vám bude dařit dělat ty placky tak jako mě, snad vás to bude stejně tak bavit. No a těším se při nějakém dalším videu. Na viděnou. Ahoj.